Čau lidi. Dalším typem nerovnic jsou kvadratické nerovnice. A k jejich vyřešení si budeme muset vzpomenout jednak na to, jak se rozkládá do součinu a jak vypadá graf kvadratické funkce. Jdeme na to. Jak už ten název kvadratické nerovnice napovídá, tak budeme vycházet z kvadratických rovnic. Tam taky v tom obecném tvaru na levé straně byl nějaký kvadratický trojčlen, nebo aspoň minimálně ten člen na druhou. Všechny ostatní členy krom toho Ačka jako nula být můžou, ale to Ačko nula být nesmí. No a v těch rovnicích tady byla jenom rovnost, no a teďka si tady přidáme i nerovnost. To, jak se kvadratické nerovnice řeší, si ukážeme na grafu, který tady bude jako pomůcka, jo, protože později si ukážeme metodu, jak se bez něj obejít, ale na tom grafu to bude hezky vidět. Budeme mít tady tu nerovnici a my si tu její levou stranu teďka přepíšeme jako funkci. A bude mě zajímat, jak vypadá její graf. Kdybychom chtěli zakreslit ten graf, tak bychom doplňovali na čtverec, našli bychom vrchol paraboly a vyšla by nám tahle ta křivka. No a ta nerovnice se mě ptá, kdy má tenhle ten člen, respektive tady tato funkce, funkční hodnoty menší než 0. Když se podívám na ten graf, tak nulové hodnoty vlastně odpovídají nule na ose y ta funkce má hodnoty menší jak 0 tady na tomhle červeném úseku. Co to znamená pro naše řešení? Ta nerovnice se se nás ptá, pro která x tahle ta situace nastane. Takže my se nedíváme tady na osu y, ale my se díváme tady na osu x. A velmi důležitou úlohu tady mají body, kde ta křivka protíná osu x, protože v těle těch, těch průsečících má ta funkce nulovou hodnotu. Ta nulová hodnota je právě ta hranice mezi tím větší jak nula a menší jak nula. Vidíme, že tady to jsou body 2 a 4. No a když si vzpomeneme na terminologii rovnic, tak ty hodnoty, kdy vlastně ta rovnice platila, kdy se levá strana rovnala pravé, v našem případě, kdy ta levá strana byla nula a pravá taky, tak tím jsme říkali kořeny. A ty budou mít teďka velkou důležitost v následujícím postupu. Každopádně, já už teďka vidím, že řešení té nerovnice jsou x, která náleží intervalu mezi dvojkou a čtyřkou. Protože pro tady ta x, ta funkce má hodnotu menší jak 0. Takže si tady dáme dvojku a čtyřku. A teďka otázka. Patří tam do toho intervalu dvojka a čtyřka? No, když si tu dvojku dosadím do té nerovnice, tak 2 na druhou minus 6 krát 2 plus 8. 2 na druhou je 4, bez 12 je minus 8 a plus 8 je 0. Dosazením té dvojky nám tedy vyjde 0, což se dalo čekat, protože to je nulový bod. Jenže 0 není menší jak 0. Tady nemáme rovnost, takže já tu dvojku nemůžu dopustit, protože ona mi na té levé straně dá 0. A to samé platí pro tu čtyřku. to je nulový bod, to je kořen. Takže on mi tady vytvoří na levé straně 0 a 0 není menší jak 0. Takhle by se to dalo řešit graficky, ale my si nebudeme kvůli tomu vždycky kreslit grafy. Takže jak to řešit bez těch grafů? Pokud si vzpomenete na video o kvadratických rovnicích, tak tam jsem říkal, že kvadratický trojčlen se dá rozložit do tvaru A krát závorka x minus jeden kořen krát x minus druhý kořen. To A je hodnota toho čísla před x na druhou. Kdybych tedy vzal. Vzorec na kořeny kvadratické rovnice. Teďka předstírám, že jsem ten graf nikdy neviděl. Jo? Tak ty kořeny bych si spočítal jednoduše. Dosadil bych tady všechna ta příslušná čísla. Takže dosadil bych zde 6 plus minus. B na druhou je 36 minus 4 krát 1 krát 8 lomeno 2. A kořeny by mi vyšly 2. Jeden by byl dvojka a druhý čtyřka. Fajn. Takže bych mohl tenhle ten trojčlen rozložit do tvaru 1 krát x minus 2 krát x minus 4. A teďka následuje něco, co bych... No já si to osobně popisuji jako metoda číselné osy. Nevím, jak se tomu říká jako matematicky správně. Ale já si teďka tady nakreslím číselnou osu a do ní Zakreslím ty nulové body. Takže tady máme někde dvojku, tady čtyřku. A já teďka využiju toho, že v té nerovnici máme součin dvou členů. Vím totiž, že tyhle ty body jsou hranice, kdy se znamenka těch závorek mění. Teďka to schválně ukážu. Vezměme si třeba z tohohle intervalu jo, čísla menší než 2, 0. Jak když do těch závorek dosadím 0, tak dostaneme co? 1 krát 0 minus 2 je minus 2. 0 minus 4 je minus 4. Vlastně tady tu jedničku můžeme smazat, jako krát jedna, to je, jak by tam nic nebylo. Každopádně tady máme vždycky součin dvou záporných čísel. A součin dvou záporných čísel je číslo kladné. Takže já tady obecně si vždycky napíšu znamenka těch členů, podle toho, jak se chovají v tomhle intervalu. A tady pod tu osu si napíšu vyslednou hodnotu toho výrazu jako celku. Záporné číslo krát záporné číslo je kladné. Když teďka vemu nějaké číslo tady z tohohle intervalu, třeba trojku, tak dosadím si 3 minus 2 je 1 a 3 minus 4 je minus 1. Tady v tomhle intervalu budu mít součin kladného a záporného čísla. Ve výsledku tedy ten člen jako celek bude mít zápornou hodnotu. No a když vemu číslo z tohohle intervalu, třeba 5, tak 5 minus 2 je 3 a 5 minus 4 je 1. Tady máme součin dvou kladných čísel a to nám dohromady dá ve výsledku kladné číslo. Takže já z tohohle vidím, jak se chová znamenko tady tohohle výrazu podle toho, jaké číslo z jakého intervalu beru. A protože ta nerovnice se mě ptá, pro jaká x bude mít ten výraz jako celek zápornou hodnotu, tak já vidím, že zápornou hodnotu, tedy čísla menší než 0, ten výraz má mezi dvojkou a čtyřkou. Jo, takže tady vidím, že jsem schopný přijít na to řešení i bez znalosti grafu. Opět dvojka a čtyřka tam nepatří, protože já chci čísla menší než 0. Dvojka a čtyřka to jsou nulové body, ty mi dají tu nulu rovnou, takže ty nechci. Možná jste si všimli, že jsem tady vlastně vůbec nepočítal tu výslednou hodnotu toho součinu. Jo? že minus 2, minus 4 je plus 8. To, že minus 1 krát 1 je minus 1. To, že 3 krát 1 je 3. Já se to klidně udělat můžu, ale pro mě to číslo jako takové až tak důležité není. Mě zajímá hlavně to znamenko. Co bych taky měl podotknout je, jak já beru vůbec jistotu, že všechna čísla nalevo od dvojky mi dají kladný výraz, jak mám jistotu, že všechna čísla tady mi dají ve výsledku záporný výraz a tady kladný. No a je to právě tím, že ta funkce prochází nulou pouze v těchto bodech. A pouze při průchodu těmito body se změní znamenko toho výrazu. Nikde jinde ta funkce nemění svá znamenka. Na tom grafu to je celkem hezky vidět. Takže odsud beru tu jistotu toho, že ten výraz v celém tom intervalu nebude měnit své znamenko. Teďka zkusme na procvičení něco dalšího kvadratickou nerovnici minus x na druhou plus 2x plus 15 je větší nebo rovno jak 0. Teďka nebudeme ukazovat graf, půjdeme na to čistě mechanicky, ručně. Potřebuji si najít kořeny. Pokud si ještě vzorec furt nepamatujeme, tak tady ho máme a dosazujeme. Minus b, tak to je minus 2, plus minus 2 na druhou je 4, minus 4 krát a, což je minus 1, a C je 15. Lomeno 2a, tak to máme minus 2. Co je v té odmocně? 4 minus 1 minus 4 a minus 4 15 je minus 60. Pak tady máme ještě ale minusko před tou čtyřkou, takže to dá dohromady plus 60. A 60 plus 4 je 64. Odmocnina ze 64, je 8. Takže tady máme osmičku. No a co nám teďka vyjde za kořeny? Mínus 2 plus 8 je plus 6, děleno minus 2 je minus 3. Druhý kořen, minus 2 minus 8 je minus 10, a minus 10 děleno minus 2 je plus 5. Takže máme kořeny jakoby kvadratické rovnice. No a teď potřebuju tu levou stranu rozložit do součinu. Takže vzorec mi říká, to číslo, které stojí před x na druhou, krát x minus 1 kořen, vemu třeba tu pětku, krát x minus druhý kořen. A tady bacha, jsou tu dvě minus. x minus minus 3, což dá ve výsledku x plus 3. Nakreslím si číselnou osu a vynesu na ní nulové body. Minus trojku a pětku. Ani si tady nemusím kreslit nulu, jo? ono by mě to jenom mátlo. Prostě stačí pouze ty nulové body. No a teďka si vezmu nějaké číslo z toho levého intervalu. Od minus nekonečna do minus 3, takže třeba minus 100. Když tady dosadím minus stovku, tak minus stovka, minus 5, nevím kolik je, ale bude to určitě záporné číslo. Minus stovka, minus 3, to bude minus 97, ale není to potřeba vědět přesně. Vím, že to je záporné číslo. Bacha ale na to, že před těmito dvěmi závorkami ještě stojí tady to mínus. Takže já si ho tady připíšu taky. A mám tady součin tří záporných čísel. Vlastně tady to mínus si můžu představit jako mínus jedna krát. No, součin tří záporných čísel mi dá ve výsledku číslo záporné. OK, pojďme sem. Dosaďme 0. 0 minus 5 to je záporné číslo. 0 plus 3 je kladné číslo. A pak je tady ještě to minusko před tou celou soustavou těch dvou závorek. No, máme tady součin dvou záporných čísel, to je ve výsledku kladné číslo, krát ještě třetí kladné číslo, ve výsledku má ten výraz kladnou hodnotu. No a když vemu třeba šestku, tak 6 šest minus 5 je 1, tedy kladné číslo, 6 plus 3 je 9, takže taky kladné číslo. No a ještě tady záporné číslo, které tady stojí vždycky, tady to minus, ať už se tam dosazuju, co chci. Takže součin dvou kladných čísel je kladné číslo, krát záporné je záporné číslo. No a na co se mě ta nerovnice ptá? Chce vědět, pro jaká x bude celá ta levá strana větší nebo rovna jak nule. Větší jak nula odpovídá kladným hodnotám, takže mě zajímají x tady v tomhletom intervalu. Tím pádem řešením této nerovnice jsou x, která náleží intervalu od minus 3 do 5 a ty krajní body tam patří. Protože já když minus 3 i 5 dosadím do té nerovnice, tak protože to jsou nulové body, tak oni mi tady dají nulu. Když třeba vemu tu 5, jo, tak 5 minus 5, 5 plus 3, tady tahle závorka mi dá nulu a 0 krát cokoliv je ve výsledku 0. takže se mi jenom potvrzuje, že dosazením nulového bodu opravdu dostanu nulu. No a platí tahle ta nerovnice? Je 0 větší nebo rovna jak 0? No díky tomu je rovno, tohle to platí. Jo, nula je rovna 0. Takže platí, že ty nulové body tam dosadit můžu, protože je zde rovnost. Pokud bychom se chtěli přesvědčit grafem, tak graf mi řekne to samé. Jo, tohle je ta levá strana nerovnice, ta funkce x na druhou se znamenkem minus plus 2x plus 15 a vidím, že ona má funkční hodnoty kladné mezi minus trojkou a pětkou. Pojďme na další nerovnici. x minus 2 to celé na druhou je menší nebo rovno jak 0. Tady na této straně máme trošku zvláštní člen, protože je tady sice nějaké na druhu, ale není to ten plně rozvinutý kvadratický trojčlen typu x na druhou plus 6x bla, bla, minus 8. Ale pokud bych chtěl, tak tuhle závorku můžu umocnit. Podle vzorce A minus B to celé na druhou například. Jo, dostal bych tady tenhle tvar. Ale mně se ta závorka tak, jak je líbí, protože když se na ní podíváme z trošku jiného úhlu, tak nám to celkem pomůže. Co je mocnění na druhou? To znamená, že tu věc pod mocninou násobím samu sebou. To znamená, že já si tenhle ten zápis můžu přepsat jako x minus 2 krát to samé, tedy krát x minus 2. Tohle už je prima, protože můžu zapsat nebo zakreslit číselnou osu a na ní nulové body. Teďka ty nulové body jsou ale pouze jeden. A to dva. Tak jako tak, ale zkusme postupovat stejně jako předtím. Vyberu si nějaké číslo menší než dvojku, třeba nulu. 0 minus 2 je záporné číslo. 0 minus 2 je zase záporné číslo. Součin dvou záporných čísel mi ve výsledku dá číslo kladné. Fajn, vezmeme třeba čtyřku. Jo, 4 minus 2 je 2, tedy kladné číslo. Krát 4 minus 2, to je zase kladné číslo. Na součin dvou kladných čísel mi dá kladné číslo. No a ta nerovní se se mě ptá, kdy bude mít ten výraz na levé straně hodnoty menší nebo rovno jak nula. Menší jak nula znamená záporné. No a vidíme, že tady nalevo od dvojky a napravo od dvojky vždycky ten výraz jako celek bude mít kladné hodnoty. Ale je tady ještě ta 0. Tady v té dvojce, v tom nulovém bodě nikdy nemůžeme říct, že je tam kladný nebo záporný, protože tam prostě je nula. to není ani jedno. Takže zrovna ta dvojka je jediná možná situace kdy ta nerovnice bude platit. Protože když ji tady dosadím, tak dostanu nulu v obou dvou závorkách. Nula je menší nebo rovno jak nula. Jo, to platí. Takže pouze pro tu dvojku ta nerovnice platí. Tím pádem já můžu říct, že to řešení je dvojka. Pokud bych chtěl použít ten množinový zápis, tak klidně můžu zapsat, že vlastně množina těch kořenů je dvojka. To samé platí pro tenhle ten zápis. Já nemusím nutně psát, že x náleží intervalu, ale že ta množina řešení je interval od minus 3 do 5. Jo, obojí dvojí je naprosto připustné. Když se podíváme ještě zpátky k tomuhle příkladu na grafický pohled, tak vlastně tohle je parabola posunutá jenom trošku víc doprava a vidím, že ona má všude hodnoty větší jak 0, krom tady tohohle bodu, Dva, kdy vidíme, že ta hodnota je právě nulová. Měli jsme tedy situaci, kdy ten kvadratický trojčlen měl dva kořeny, to bylo zde, potom jeden kořen, to byl zde, a teďka se podíváme na to, kdy ten kvadratický trojčlen, ty nulové body, nemá žádné. Budeme na to zase mechanicky. Budu se na tohle dívat by na rovnici a pokusím se spočítat kořeny této rovnice, respektive její nulové body. Tady patří teda trojka plus minus. Minus 3 na druhou je 9, minus 4 krát 2 krát 4 lomeno 4. Tady v té odmocně máme 9 minus a tohle to je 32. A 9 bez 32, když na to počítám správně, je minus 23. Takže pod tou odmocninou máme minus 23. No a protože tady pod odmocninou, která je druhá, máme záporné číslo, tak ten kvadratický trojčlen nemá žádné nulové body. To znamená, že já nejsem schopný rozložit tu levou stranu do součinu. Co to znamená? To znamená, že když si vemu číselnou osu, tak já na ní vlastně nemám zakreslit jak nulový bod. To mimochodem znamená, že ať si vyberu jakýkoliv člen, jakékoliv číslo z té číselné osy, třeba nulu klidně, tak ten výraz bude mít vždycky stejné znamenko. Schválně, zkusme ji tam dosadit. 0 na druhou je 0, minus 3 x 0 je zase 0, 4. Takže ať do tohohle trojčlenu dosadím cokoliv, tak hodnota té levé strany bude vždycky větší jak 0. Nemůže být ani 0, protože to by musely existovat nějaké nulové body. Tím pádem, pokud když dosadím na tu levou stranu cokoliv a dostanu číslo větší jak 0, no tak tím pádem Řešením té nerovnice jsou všechna reálná čísla, nebo jiným zápisem kořeny té nerovnice jsou reálná čísla. Zkusme se teďka podívat na tuhle tu nerovnici. Opět se pokusíme zjistit její nulové body. Takže minus b je minus 4 plus minus odmocnina 4 na druhou je 16 minus 4 krát minus 1 krát minus 5. Tady dostanu 20 a 16 bez 20 je minus 4. Takže opět tady máme minus 4, tedy záporné číslo pod odmocninou tím pádem. Ta levá strana nemá žádné nulové body. Pokud to aplikuju na tu číselnou osu, tak nemám tady vlastně žádný nulový bod, nic jako interval, ze kterého bych si mohl vybírat. Takže je úplně jedno, jaké číslo si vemu. Vemu si třeba opět nulu. Jo, 0 na druhou je 0, plus 4 x 0 je 0, minus 5. Takže ať tady dosadím jakékoliv číslo, tak ta levá strana bude vždycky záporná. Nebude nikdy ani nulová, protože to by tady musel být nějaký kořen. To znamená, že tahle ta nerovnice nemá řešení. Prostě neexistuje x, za kterého bych tady vymlátil kladnou hodnotu. Když se na to podíváme graficky, tak když si vemu tady tenhle ten trojčlen a udělám z něho funkci, tak ona vypadá takhle. Vidím, že nikde neprotíná osu X. To je vlastně grafický následek toho, že nejsou žádné kořeny, protože kořeny jsou průsečíky s osou X. A protože tady u toho X na druhou je záporné znamenko, tak to znamená, že ta parabola je jakoby dnem vzhůru. Tím pádem, když zkombinuju ty dvě znalosti, že nejsou žádné kořeny, nejsou tedy žádné průsečíky s osou X, a ta parabola má ty větve takhle dolů, tak já vím, že všechny ty hodnoty jsou záporné. Proto Vím, že tady na levo prostě bude vždycky zaporné číslo a nikdy ta nerovnice nebude platit. Naopak, když vezmu tu levou nerovnici, tak tady ten kvadratický tročlen zakreslený do grafu vypadá takhle. Opět, není tam nikde žádný kořen, tedy žádný průsečík s osou x, ale protože tady u toho x na druhou je kladné číslo, tak to znamená, že ta parabola má ty větve takhle nahoru. Tím pádem, když zkombinuju ty dvě znalosti, že tu není žádný průsečík, nikde ta parabola neprotíná osu x, ale zároveň ty větve takhle rostou, tak vím, že se ta celá parabola musí nacházet v kladných hodnotách. Tím pádem vím, že řešením té nerovnice budou všechna reálná čísla. Ať tam dosadím cokoliv, tak ta levá strana bude vždycky kladná. Díky za sledování videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ nerovnice procvičit ještě lépe, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Projíždím tam všechny typy nerovnic, které jsme brali v mikropřednáškách. Takže lineární, kvadratické, s neznámou vyjmenovateli, exponenciální, logaritmické a další. Taky se podíváme na grafické řešení nerovnic a nerovnic se s absolutní hodnotou. Takže všechno, co potřebuješ k písemce, pololetce a nebo třeba maturitě.